Dobré ráno, odpoledne či večer, záleží, kdy se díváte, a já vás vítám už u čtvrté lekce našeho online kurzu GIS3. To, že jste se dostali až tady do té lekce, tak snad značí, že vás to baví, že vám je to k něčemu. A my jsme minule opustili svět QGISu a takového toho desktopového GISu obecně. A v dnešní lekci se vrhneme do světa online GISu, protože samozřejmě v dnešní době online, cloud a tyhle ty všechny webové věci tak samozřejmě mají obrovský jako rozmach. Stává se to pomalu standardem, takým tím hlavním proudem. No a my se dneska právě budeme věnovat všem tady těm webovým věcem. Docela dost to navazuje na předměty tvorba webu a databáze v bioinformatice, který by tady snad už taky na YouTube měly být online podobě, takže budu na ně trošku odkazovat, bude se to trošku provazovat společně. A samozřejmě bylo by fajn tyhle ty předměty mít trošičku nastudovaný. Snažím se to tady v tom předmětu koncipovat tak, aby nebyly potřeba, ale když ty znalosti z těch jiných předmětů budete mít, tak vám to určitě výrazně pomůže k pochopení tady té problematiky. Rovnou si dneska potom v praktickém cvičení, který bude až na konci, ukážeme různé zajímavé věci, jak napojit různé online právě věci, knihovny, databáze, podklady právě do toho QGISu. Jo, pořád s tím QGISem samozřejmě budeme pracovat, tady ten předmět je na něm postavený. Nejdřív si teda řekneme něco málo k teorii a potom si to všechno vyzkoušíme. No tak jdem na to. Nejdřív si povíme něco o základních stavebních kamenech webového GISu. Ono vlastně jako dneska víceméně vy s tím webovým GISem pracujete prakticky denně a možná se jako neuvědomujete, že je to vlastně poměrně složitý a že k tomu, abyste se mohli kouknout na Google mapy nebo na papi.cz nebo jakoukoliv jinou online mapičku, tak je potřeba mít poměrně jako komplexní infrastrukturu a samozřejmě nebudeme řešit to, že je potřeba mít funkční internetové připojení, ale je důležitý pochopit, jak je to vlastně sestavený, jaká je architektura toho webového GISu. Jo, tady to právě navazuje na ten předmět tvorba webu i databáze v geoinformatice. Jsou k tomu potřeba čtyři základní kameny. Já to nebudu brát tady úplně od vrchu, ale vemu to tak nějak jakoby od nás, jo, jak vám to je nejbližší. Klient. To je ta samotná klientská aplikace. To může být buď samotný počítač, nebo samotný mobil, jo, vesměs jako ten webový prohlížeč. Může být klientská aplikace. Ale taky zároveň to může být nějaká jiná konkrétní aplikace, třeba ten QGIS nebo ten pgAdmin, jo, ve kterým děláme v databázi, nebo jasně jakákoliv jiná aplikace, která vlastně je dostupná tomu uživateli. Jo, je to taková ta výkladní skříň každého toho online projektu, je tam nějaký to uživatelský rozhraní, je to tak jako hezky uživatelsky přívětivý a je to v podstatě takový ten obličej toho díla webového, jo. Vlastně uživatel komunikuje prostřednictvím té klientské aplikace s těmi dalšími kameny. Jo, on v podstatě pomocí tady toho zadává ty své požadavky, přihlašuje se, autorizuje se. Jo, je to takový to, ta komunikace mezi tím celým serverem nebo těmi všemi servery a tím samotným uživatelem. Potom tady máme samozřejmě webový server a to je v podstatě někde už vzdálený nějaký server, který může být někde třeba v Americe, pod zemí. A v podstatě ta klientská aplikace, ty požadavky, který pomocí ní ten uživatel zadává, tak posílá tady na ten server, jo, s tím aplikačním serverem. A ta klientská aplikace může být vlastně sklidně jako velmi jednoduchá, velmi jako, jo, třeba ten stroj může být klidně i jako slabý, protože ten jenom zobrazuje, tak v podstatě kolikrát jenom zobrazovátko. Samozřejmě někdy dělá i výpočty, jo, jako je to třeba v případě toho QGISu. Ale je důležitý, aby ten aplikační server byl opravdu výkonný, aby byl připraven na to, že se na něj může v jednu chvíli navalit obrovské množství požadavků od obrovského množství uživatelů. Jo, znáte to, že vždycky někde se spustí něco a spadne server. Jo, to je přesně ve chvíli, kdy ten server nebyl dostatečně správně nastaven, připraven na ten velký přístup. Ten webový server běží v podstatě nepřetržitě a zpracovává ty požadavky od toho klienta a předává je samozřejmě na ty další servery. Jo?
A to může být právě třeba ten databázový server, jo, nebo datový server. Tady už zase se vracíme k těm databázím, kdy v podstatě na tom datovém serveru jsou uložena ta data, jo, ke kterým potom vlastně, se kterými pracuje potom nějaký ten systém řízení báze dat. A funguje to tak, že klient dá požadavek, aplikační server ho přijme, s pomocí datového serveru zjistí nějakou odpověď a zase to v nějaký podobě vrátí klientovi do té klientské aplikace. Specializovanou právě speciální verzí těch aplikačních serverů je mapový server, což je v podstatě nějaký vzdálený server, který je připraven plnit ty mapové gisácké úlohy, jo, který právě sestavuje mapy, vypočítává nějaký gisácký funkce, dotazuje se na nějaký gisácký databáze, geodatabáze, jak se správně říká, a vrací třeba i různý ty obrázky pro nějaký ty služby, jo, poskytuje prostě, je to speciální verze aplikačního serveru, která má připravený to rozhraní na to, aby mohla plnit právě gisácký úlohy. Jo, tak tohle to jsou vlastně ty základní stavební kameny, ze kterých je to všechno sestavený. A my v základu dneska budeme jenom ti klienti. Jo, my to, co si budeme dneska ukazovat, tak budeme v podstatě konzumovat právě ty různé mapové služby. Samozřejmě všechno má dvě strany, všechno má nějaká pro i proti. Webový GIS má obrovskou spoustu výhod, samozřejmě je možný pomocí tedy toho serveru, který je v podstatě dostupný v síti internet, zpřístupnit data, služby, cokoliv široké veřejnosti. Jo, v podstatě kdokoliv, kdo má internet a zařízení schopný se připojit a je třeba nějaký jako bublině, která tam má třeba přístup, protože samozřejmě nemusí být všechna data přístupná všem, tak může tady ta data konzumovat. Není nutný většinou žádný specializovaný software, jo? Díky právě standardizaci v podstatě jsou nějaké, jako dejme tomu, otevřené dveře určitého typu na tom serveru a jakákoliv aplikace, která podporuje ten standard, tak prostřednictvím těch dveří může v podstatě přistupovat na ten server a čerpat data nebo nějakým jiným způsobem s ním interagovat. Většinou tyto aplikace mají jednoduché, pochopitelné, snadno používatelné uživatelské rozhraní, které bývá poměrně jednotné, jo, také to API, v podstatě to, ty přístupové body na ten server jsou v podstatě univerzální, jednotné a vlastně jedno, jakou aplikací vy na ten server přistupujete, což samozřejmě může být velká výhoda. No a obrovskou další výhodou je, že se velmi snadno ta data na tom webovém seru nebo v tom webovém GISu udrží aktuální, protože vám stačí v podstatě aktualizovat data někde v té databázi, jo, nebo dát nějaký vylepšený algoritmus prostě výpočtu čehokoliv, nainstalovat ho, nastavit ho na tom serveru. V podstatě okamžitě, jakmile vy to dokončíte, zpřístupníte, tak kterýkoliv uživatel, který tam má přístup, tak to může využívat už té nové podobě. A všichni v podstatě ta data mají stejná aktuální v té podobě, v jaké jsou dostupná na tom serveru. Má to, jak jsem říkal, každá mince má dvě strany, samozřejmě i nějaké nevýhody, kdy zase pakliže máte webový GIS, pakliže jedete prostě na cloudu, tak pokud nemáte připojení, tak jakoby nemáte nic v tu chvíli. Jo? To znamená, je důležité zajistit dostatečně stabilní, robustní, rychlé připojení, ideálně 24 hodin 7 dní v týdnu, aby v podstatě ti uživatelé mohli s tím serverem interagovat tak, jak potřebují, v takovém množství, jaké potřebují. Určitě naprosto zásadní nevýhodou a zásadním požadavkem core v současné době, která je velice jako divoká, že jo, samé útoky, úniky, internetová v podstatě válka zuří naplno, tak je velmi důležité a zásadní udržovat a zajistit bezpečnost nejenom toho provozu, toho přenosu, právě třeba nějakým šifrováním nebo jiným zabezpečením, ale i samotného uložení těch dat. Jo? Neuplyne v podstatě ani co půl rok, aby někde nebyly nějaké úniky dat. Jo? Samozřejmě ta data jsou kolikrát velmi cenná, velká, vzácná nebo nějakým jiným způsobem důležitá, citlivá, tak samozřejmě to zajištění bezpečnosti je velký a důležitý prvek. Protože pokud máte něco na svém počítači, tak v podstatě víte, že pokud vám ten počítač opravdu nikdo jako neukradne
A když nejste připojení k síti, tak to prostě máte svým způsobem bezpečný. Ale ve chvíli, kdy vlastně, to je jako když si zaparkujete auto na ulici, jo? Může se s tím stát cokoliv, protože je prostě víceméně veřejně dostupné. Důležité, nebo jakoby nevýhoda samozřejmě další, může být znalosti, dovednosti, infrastruktura, to už jsem vysvětloval, je vlastně poměrně složité nebo složitější vytvořit třeba ten webový GIS. Jo? Člověk už musí mít trošku programátor, musí být databázář, musí mít ty znalosti, musí je udržovat, musí v podstatě jít s nějakými trendy, protože samozřejmě ten webový GIS a tady to webové IT obecně, tak je velice dynamické a velice jako dravé prostředí, které se rychle mění. Pořád přichází nějaké nové trendy. Takže nevýhodou je, že i člověk, který byl třeba před 10 lety dobrý jako webový gisař, tak už v dnešní době vlastně, pokud se nějakým způsobem neudržuje, tak už může mu jako ujet ten vlak. Jo? Což v podstatě já se vás tady snažím trošičku právě jako dostat do nějakého toho aktuálního proudu, ale pokud vás tohle bude bavit, tak samozřejmě už musíte potom držet ten krok sami a spoustu věcí si samozřejmě dostudovat, zjistit. Ale potom jako zase jste schopni fungovat vlastně v nejmodernější podobě GISu. No a to náročnější nasazení, ano, jo, když máte nějaký jako desktopový GIS, tak si stáhnete program, maximálně za něj zaplatíte, nainstalujete si ho a můžete ho používat. Ale k tomu, abyste vytvořili nějaké jako webové gisácké rozhraní, potřebujete samozřejmě server, buď vlastní, nebo si nějaký zaplatit. Pokud si ho zaplatíte, máte to jednodušší, nemusíte řešit tu si infrastrukturu, nemusíte kupovat harddisky, nemusíte to chladit, nemusíte tam instalovat všechny ty věci. A zase to něco stojí. Potom potřebujete nějaký hosting, nějakou třeba doménu, že jo, to už zase musíte platit, musíte to propojit, zřídit, nastavit bezpečnostní certifikáty, naprogramovat nebo nahrát tam ten program, a potom zajistit, aby to všechno zvládalo ten nápor těch uživatelů. Jo, takže je to trošičku složitější, ale právě k tomu by vám mohly snad pomoct tady ty všechny moje předměty, které jsou tady online, abyste se zvládli tady s tím vypořádat a nějakým způsobem to používat. No a teďka už jdeme k online formátům. Jak jsem říkal, existuje něco jako standardizace. Jo, v podstatě různé společnosti nebo různá ta konzorcia, různá uskupení se shodla na tom, že ta komunikace na té síti bude probíhat nějakým způsobem, podle nějakých pravidel, a že se budou používat nějaké strojově čitelné formáty, tak aby právě bylo jedno, s jakým zařízením se na ten server dotážete, aby vám vrátil ten server v podstatě odpověď v nějaké podobě. Jo, tohle to jsou vlastně formáty, o těch, kterých se budeme povídat, já vám to předestřuji, tady CSVčko, JSON, XML a GPX, tak to jsou v podstatě často, jo, výstupní formáty, že vy pošlete dotaz na nějaký server a on vám vrátí vlastně odpověď v nějakém formátu, v nějakém souboru. No a ty si teďka představíme. Představíme si je od toho nejjednoduššího, což je v podstatě takzvané CSVčko. Ta zkrátka znamená comma separated values, což jsou v podstatě hodnoty oddělené čárkami. Jo, když to vemu úplně jednoduše, tak je to v podstatě tabulka v textáku. Jo, já vám to tady nejlíp ukážu, je to v podstatě nejjednodušší nebo jednoduchý souborový formát, který je právě určený pro výměnu tabulkových dat, kdy tady na tom příkladu, jo, je to koncovka CSV a v tom souboru CSV je tady ten textík. No a ten v podstatě je tady ta tabulka, jo, vidíte, že tam jsou stejný data. V podstatě první řádek bývá většinou jakoby ty sloupečky, akorát místo té tabulkovosti, místo těch buněk, je to oddělené čárkami. To znamená, první slovo v prvním řádku je název prvního sloupečku a potom co řádek, to řádek tabulky a zase je to odděleno čárkami, tak aby to odpovídalo těm jednotlivým sloupečkům. Jo? Což je v podstatě velice jako jednoduchá struktura, která je ale poměrně funkční. Ty jednotlivé hodnoty položek mohou být uzavřeny do závorek, aby, protože když to máte oddělený čárkama a máte potom nějaký čárky v textu, tak abyste jakoby se vám to nerozdělilo na další sloupečky samozřejmě. A může to být ale odděleno i něčím jiným, jo? Protože v některých jazycích, včetně třeba češtiny, se čárka používá v číslech jako oddělovač desetinných míst, tak existují i varianty,
kde je to oddělený něčím jiným, třeba středníkem nebo mezerou. V podstatě může to být odděleno jakýmkoliv symbolem, pak jde jenom o to, aby ta klientská aplikace nebo ta aplikace, která s tím souborem pracuje, věděla v podstatě podle čeho si to má jako rozsekat, když ten soubor jako dostane. Tenhle soubor nebo tenhle typ formátu má ještě velkou výhodu, že poměrně jako lidsky, vlastně poměrně pochopitelný, snadno čitelný. Jo, protože na to kouknete a víceméně hned jako víte, co to je za data. Jo, takže je to takový jako jednoduchý soubor, který ale vlastně je poměrně funkční pro přenášení tady toho typu dat. Jako další typ souboru po CSVčku tady máme JSON. Včetně jeho geopodoby GeoJSON, jo, ale pořád je to typ formátu JSON, což je zkrátka pro JavaScript Object Notation, neboli JavaScriptový objektový zápis. A je to zase jiný prostě způsob zápisu dat, nezávislý na počítačové platformě. A je v podstatě vstupem, tam může být libovolná datová struktura, číslo, řetězec, cokoliv dalšího a výstupem je vždycky řetězec. Výhodou tady toho GeoJSONu je, že v podstatě má teoreticky jako neomezenou složitost té hierarchie na vstupu a zároveň umí pojmout i pole hodnot, objekty, jo, už může v podstatě líp vystihnout strukturu těch dat, než jenom to CSVčko. Indexy polí v objektu mají notaci jako řetězce, řetězce jsou uváděny v uvozovkách a mezi prvky a hodnotami mohou být libovolné bílé znaky a JSON jako formát neřeší kodování znaků, výchozím kodováním je UTF-8. Tady ten formát je v podstatě, ten GeoJSON je otevřený standardní formát, který byl právě navržen pro reprezentaci jednoduchých prostorových geografických dat vektorových. Jo, nutno zmínit, bavíme se tady pořád o bodech, liních, poligonech a tak dále. Jo, je to v podstatě rozšíření, je to nějaká standardizace toho formátu JSON, jak v něm přenášet, zapisovat data. Jo, spíš než mám tady číst nějaký teorie, proto to tak jako prolítávám, to si můžete přečíst sám, překliknu na další řádek, kde vám to ukážu, jak to vypadá. Tady už vidíte, že jakoby ta čitelnost nebo ta pochopitelnost člověkem už je poměrně složitější, ale pořád je to poměrně jako jednoduchá struktura. V podstatě je tam hodně, jak jsem říkal, všechno je jako v polích. Jo? Jsou tam vždycky nějaké závorky, zobaté závorky, hranaté závorky. A tady to je v podstatě struktura toho GeoJSONu. Jo? Jsou tam vždycky nějaké atributy, které mají nějaké hodnoty. To znamená, tady ten soubor je typu bod a potom v poli je seznam souřadnic k němu. Jo? Nebo tady máme typ feature collection, což je nějaká sestava prvků, kdy jednotlivé prvky jsou zase v nějakém poli a každá vlastně položka toho pole je ten jeden konkrétní prvek. Jo? Tady to je typ, který má geometrii typu polygon a pak jsou tady zase v poli jednotlivé souřadnice, z nich se ten polygon skládá. Jo, takže je to v podstatě, bývají to kolikrát hodně jako dlouhý na mnoho řádků, kde to takhle rozentrovaný, že jo, odtabovaný soubory, který ale potom vlastně, když načtete do nějaký gisácký aplikace, která to umí zpracovat, tak vlastně vám z toho vznikne takováhle krásná jako prostorová reprezentace. Jo? Vlastně každý tady ten polygon je jeden prvek tady v tom poli těch featureů. Jo? A každý ten lomový bod je zase jeden prvek tady v tom poli těch souřadnic. Jo? Já si myslím, že to je vlastně poměrně jako pochopitelný. Tak k tomu ještě máme nějaké další informace, kdy ten JSON je zcela obecný a může sloužit vlastně pro přenos jakýchkoliv dát, jo? V jakýmkoliv programovacím nebo skriptovacím jazyku. A ta data mohou být právě samozřejmě uložena a přenášena i v souborech, jo? Ale nejčastěji vlastně tady to probíhá v právě prostředí toho internetu, že vám nějaká ta služba vrátí v podstatě ten JSON, jo? Textový řetězec v té struktuře, o které jsme si ukazovali a rovnou si to načte nějaká aplikace. Že to není, že byste si stáhli něco tečka JSON a pak to načítali. Samozřejmě dá se to, rozhodně dá se to, ale nejčastěji právě tím, že je to online formát, tak se to sype jako velmi jako napřímo, jo? Že se vrátí odpověď nějakým textu, aplikace klientská to načte a takhle to funguje. Jak už jsem zmiňoval, mezi nedostatky JSONu patří to, že neumožňuje definovat znakovou sadu,
a optimalizace pro přenos binárních dat. Ale na druhou stranu ten JSON má velkou výhodu v tom, že je jednoduchý, srozumitelný, platformně nezávislý a jednotný. Jo, protože tenhle formát vlastně přijala, dostal se jako velmi rychle do standardu a v podstatě všechny aplikace ho nějakým způsobem implementují a podporují. Některé programovací jazyky mají taky takzvanou serializaci, implementovanou jako základní funkci a její princip je s JSON velmi podobný a jsou potom specifický pro daný jazyk. Každopádně JSON v podstatě, když budete pracovat nějakým online GISu, tak podle mě v dnešní době, nebo ten GeoJSON jako nejpoužívanější. Jo, setkáte se s ním opravdu všude a je to poměrně jako praktický, jednoduchý typ souboru nebo formát dat. Potom tady máme XML-ko jako takovou, nebudu říkat protiváhu nebo konkurenci, ale je to jako alternativa vlastně k tomu JSONu, protože XML-ko na rozdíl od JSONu je schopné pojmout lépe kontext toho, co se přenáší, ale na druhou stranu je objemnější než JSON. Jo? Uvidíte to zase na příkladu, kdy vlastně 40% toho obsahu, dejme tomu toho souboru, jsou ty samotné značky a jejich atributy. Jo? Je to takový jako hutnější formát. Jo? Že kdybyste JSON měl třeba 10 kB, tak XML bude mít třeba 30 kB těch samých dat. Takže JSON je považováno za takovou jako odlehčenou, jednodušší alternativu toho XML-ka. Jo? Navíc existují importní, exportní metody, samozřejmě všechno to jsou jako strojově čitelné formáty, ať už CSV, JSON nebo XML. Tady samozřejmě se mezi nimi dá naprosto v pohodě přenášet, jo? Konvertovat ty data, sami si to budeme i ukazovat. Ta zkratka XML znamená Extensible Markup Language. Určitě jsme si to zmiňovali i v kurzu tvorby webu. Česky to znamená rozšířitelný značkovací jazyk. Je to v podstatě obecný značkovací jazyk, který byl právě vyvinut a standardizován pro web. A pak na spoustu různých jako podob, jo? Nebo spoustu různých úprav. Jo? Třeba HTML v podstatě vychází z XML-ka. Jo, je to jenom v podstatě standard upraveného XML-ka pro tvorbu webových stránek. Jo? Takže i to GPX, vlastně, který si budeme ukazovat, tak je taky pod rodina vlastně tady těch XML jazyků. Jo? Je to v podstatě obecný typ nějakého značkovacího jazyka pro různý účely a pro různý typy dat. My si tady ukážeme zase příklad ve srovnání právě s tím JSONem, jo? Kdy máme v podstatě nějakou informaci o zaměstnancích a oboje je v podstatě, jo, jsou to ty stejné data, jo, zaměstnanec, jeho jméno, jeho věk, další zaměstnanec, jeho jméno, jeho věk a tady to máte v JSONu. A asi na první dobrou vidíte, že ten JSON je lehčí, jo, je to v podstatě těch dat, jo, je tam maličko oproti těm obrovským množství těch slov, těch značek, že vlastně vždycky každá značka někde začíná, něco končí, to, co je mezi začátkem a koncem, tak je v podstatě jakoby obsah té značky. Jo? Nejde říct, který formát je lepší a který je horší. Jo? To rozhodně nejde říct, zase záleží vždycky na účelu, k jakému ho potřebujete, na možnostech, na technologiích, na podpoře, ale je dobrý je určitě znát, protože s oběma tady těmi formáty se budete setkávat určitě hrozně, hrozně moc, takže jenom abyste měli povědomí, že něco jako JSON, něco jako XML, jaké jsou výhody, jak se třeba liší a kdy který třeba použít, nebo že se jde mezi sebou převádět. No, to je to poselství, který se vám tady teďka snažím předat. No a pak tady máme to GPX-ko, jak už jsem předestíral, a to je v podstatě zase otevřený formát pro výměnu informací mezi navigačními aplikacemi. Jo? Jak už jsem říkal, je to strukturováno zase v metajazyku XML, kde je zase nějaký standard těch značek, toho způsobu zápisu, aby to mohlo být klasifikováno jako GPX formát. Je to určitě s GPX-kem se setkáte, jo, je to tady v tom černém rámečku, je to zkrátka GPS Exchange formát a je to v podstatě jakoby formát GPSek, jo. Když máte nějaký, dřív byly, teď už to moc jako není, a byly ty fakt jako GPSky, jo? Že to mělo display a bylo to jenom prostě GPSka.
A nebo máte třeba na kolo nebo hodinky třeba, které zaznamenávají trasu. Tak v podstatě z toho většinou, když chcete dělat nějaký export, tak velmi pravděpodobně vám to nabídne export i jako GPX. Protože tady ten typ souboru umožňuje popisovat právě waypoints, což jsou ty uzly, jo, jako trasové body, potom trasy a nebo ty cesty. Jo. Je to zase otevřený formát, je zdarma, nemusíte platit žádnou licenci. A v podstatě on vám zaznamená, jak jdete s tou GPS-kou, že jo, tak on zaznamenává všechny uzly, třeba čas, kdy jste tam byli, nadmořskou výšku a z těch potom sestavuje právě ty trasy. No a my si potom ukážeme v té cvičící části, že právě tady z toho záznamu, toho GPS-ka, se dají dopočítat i potom různé další zajímavá data. Jo, to, že je to poměrně jako šikovný formát. Třeba na mapách.cz, když se naklikáte nějakou tu trasu, že jo, tak vám to exportuje právě v tom GPX. Zároveň to umožňuje i import toho GPX, takže když máte tu trasu třeba z GPSky, tak si ji tam můžete nahrát. A ta právě ta webová mapová aplikace to umí přečíst a vykreslí vám z toho krásnou trasu na mapě. Tak to je formát GPX, tady máte zase příklad. Tady na začátku to jsou nějaká jakoby metadata, jak jsme si zmiňovali, jo, nějaká popisná data, kdo to vyrobil, kdy to vyrobil, v jaké verzi toho GPX, to v podstatě neřešíme, jo, to jsou ta metadata. Další tady, jo, kdy to čas záznam. A tady v podstatě začíná už potom ten samotný záznam, kdy my máme nějakou trasu s názvem a jednotlivý segmenty té trasy a konkrétní bodíky, kdy každý bod má svoji souřadnici a ještě nějaké, jako, nějaké prvky, nějaké vlastnosti, nadmořskou výšku, čas třeba záznamu. Z tohohle vlastně potom ta aplikace umí rekonstruovat celou tu trasu. Jo, takže to je čtvrtý vlastně typ online formátu a zároveň vlastně poslední. Jo, takže máme CSVčko, JSON, obecné XMLko a GPX jako čtyři online formáty, jich samozřejmě určitě mnohem víc. Pak je spousta i třeba proprietárních online formátů, jo, třeba teďka ESRI, jak má ArcGIS Pro, jo, ArcGIS Online, tak ty samozřejmě spolu taky nějakým způsobem komunikujou, ale vlastně oni pak už vycházejí tady ty často právě to nějaká modifikace třeba JSONu nebo modifikace XMLka, jo, takže tady ty čtyři základní jsme si teďka představili. To teď na chviličku můžeme si tak jako uložit a půjdeme k dalšímu způsobu přenosu dat, kdy v podstatě, když to jako zjednoduším, tak ty čtyři formáty, které jsme si teď představovali, tak se hodí na vektor, jo, na vektorová data, na body, na linie, na polygony. Samozřejmě rastry tím nepřeneseme, jo, to jsou obrázky, že jo, potom JPG, PNG a tak. Takže na to zase musí být jiné služby, pomocí kterých je možný distribuovat tady ta rastrová data. No a dohromady se tomu všemu říká webové GIS služby, které umožňují právě sdílet vektory, sdílet rastry, jo, jsou tu nějaké databázové připojení, zase doporučuji mrknout na kurz databáze v geoinformatice a vy můžete v podstatě i třeba služby tady tím posílat, jo, všechno možné, v podstatě máte potom nějaký právě typy těch přenosů dat. Jak už jsem zmiňoval, výhodou tady těch webových GIS služeb je, že vy jako uživatel nemusíte a nemáte ty data u sebe. Jo, nemáte, že jste si stáhli prostě, nevím, vektorový polygony hranic zemí světa na disk shapefile. No, a co když se někde nějaký země změní, že jo, hranice se posunou, jo, musíte zase si stahovat nový aktuální data. To v případě toho, že si napojíte nějakou webovou službu, vůbec nemusíte. Jo, využíváte ty data, které jsou někde na tom serveru, a pokud se o ten server samozřejmě někdo stará a aktualizuje na něm ty data, tak kdykoliv vy si ta data vyžádáte, tak je máte v aktuální podobě. Jo, je to i vlastně výhoda, když máte nějaký, jako uložíte si nějaký projekt třeba v tom QGISu, tak se vám říká, že musíte mít všechny ty data v té složce, když to někomu chcete poslat. No tak když máte připojené služby, tak vlastně jakoby nemusíte, že jo, pošlete projekt, jemu se tam připojí tu služby, nebo on si je připojí, jo, a ušetří vám to i vlastně přenos. Je to jako praktický, samozřejmě pro spolupráci více lidí, skvělý, obrovský množství výhod. Zase samozřejmě nevýhody, může to být pomalejší, nebo když nemáte internet, tak vlastně nemáte ty data v tu chvíli, jo? Což samozřejmě je problém. A nebo je problém, že nějakou službu využíváte a on vám ji pak třeba někdo spoplatní. Jo? Také jsem to třeba měl s těma podkladovýma
mapama map.cz. Studentům jsem tady každý rok ukazoval, jak se napojit do projektu mapy.cz, turistický, všichni byli rádi. Já jsem to využíval ve všech svých projektech. No a potom Seznam přišel na nový API, právě na nový způsob poskytování dat. A už tam naskakují kredity a samozřejmě, když člověk překročí nějakou kvótu, tak už musí zase platit. Jo? Jakoby já na to tady teď možná nadávám, ale logicky zase to chápu. Když jsem poskytovatel dat, musím udržovat tu strukturu, udržovat ty data, že napáje to elektřina, chlazení, lidi, všechno. Tak je jasný, že potom za to chci zaplatit, když to někdo využívá jako ve velkém množství a třeba i komerčně. Jo, takže já to jako chápu, ale je důležitý na to myslet, že samozřejmě tyhle věci samozřejmě většinou něco stojí, protože někdo s tím má nějaký náklady a nedělá to jako charita většinou, že jo, chce z toho taky něco vydělat. No a my si kromě těch čtyř formátů teďka představíme právě dva typy webových gisáckých služeb, které slouží právě k přenosu rastrů. První jsou takzvané VMSky, neboli Web Map Service, což je v podstatě jednoduchý HTTP rozhraní, který pracuje na tom principu client-server a zasílá, v podstatě je to posílání obrázků, je to posílání georeferencovaných obrázků, které se generují vlastně z nějakých geodatabází. A my v podstatě je to tak, že vždycky u každého toho obrázku, který je čtverec, že jo, nebo obdélník, nebo nějaký čtyřúhelník, tak znáte souřadnice těch rohů. Jo? Ta mapová aplikace si vyžádá, že chce obrázek pro tohle území. Ten VMS server vygeneruje z databáze ten obrázek, vrátí to té klientské aplikaci a tato zobrazí v tom území, ve kterém se to požádala. Jo? Vždycky je samozřejmě potřeba definovat daný souřadný systém, aby to odpovídalo ty souřadnice. Tady ten standard je vyvinutý a rozšířovaný Open Geospatial konzorciem. To jsem nějaký přednášce taky zmiňoval. Jak natáčím na střídačku databáze a tohle, tak už nevím, co jsem kde jako zmiňoval. Jo, ale určitě už jste to někde slyšeli. No a v podstatě vy, když jako uživatel posíláte ten dotaz, tak vždycky vlastně si definujete, pro jaký území, v jakém souřadnicovém systému, kolikrát třeba i jaký vrstvy tam chcete používat, jestli ten obrázek bude mít průhledný pozadí nebo bílý. Jo? Tím pádem už zase GIS vrstvy můžete vlastně z více VMS služeb, když máte průhledný pozadí, to na sebe vrstvit, jo? Ta data. Přenos probíhá v různých zase rastrových obrázkových formátech, takže PNG, GIF, JPEG nebo TIFF. A v podstatě jako zdroj dat pro to VMS, to jsem zmiňoval, slouží nějaká databáze. Má to různé operace, kdy my můžete právě získat třeba metadata té služby nebo právě tu mapu a zároveň si můžete vyžadovat v podstatě k těm prvkům, které jsou na té mapě, i nějaké vlastnosti. Jo, takže funguje to, že vy kliknete do té mapy a třeba se vám vrátí nějaká informace pro tu budovu, na kterou jste klikli. Jo? Pokud to ten server podporuje samozřejmě a pokud to ta aplikace podporuje. To je VMS služba. A teď si ukážeme druhou službu a já vám zároveň ty služby trošičku porovnám. Existuje totiž ještě zároveň služba VMTS, která má navíc to T-čko v názvu a to znamená tile, tedy dlaždice. Jo? Kdy VMTSka přistupuje k již předgenerovaným dlaždicím. No a to je důležitý si vysvětlit. Vy když totiž pošlete dotaz na ten VMS server, tak on na základě toho vašeho požadavku jde vždycky do té databáze, z té si vytahá ty data a sestaví vám obrázek na míru. To znamená, vám naskočí aktuální obrázek z aktuálních dat v databázi, přesně pro to území, pro který byste si vyžádali. Což samozřejmě může být pomalý nebo pomalejší vzhledem právě k tomu VMTS, protože tam musí proběhnout spousta operací. Jo? Databáze, získat data, vytvořit ta data, vizualizovat je, třeba pro velký území a vrátit to uživateli. To znamená, ta VMSka je dobrá třeba v případech, kdy potřebujete aktuální data nebo data, která se často mění. Jo, třeba polohy vozidel nebo já nevím, nápad nějaký činnosti třeba, jo, nebo třeba zatížení takovýto
průjezdnost silnic, jo? Kde je jaká hustota dopravy, kde je to zrovna ucpaný, tak to samozřejmě potřebujete generovat z aktuálních dat. No ale potom máte spoustu věcí, které se třeba tolik nemění. Třeba podkladová mapa ČR, jo? Nebo jo, taky ty statické data nebo mapa světa. Jo? Tam víceméně k nějakým velkým změnám nedochází. A právě pro tady ty typy dat, nebo tady ty typy podkladů, se velmi hodí ty VMTSK, kdy vy v podstatě jednou za čas vygenerujete dlaždice, to znamená pokryjete v podstatě nějaký území v různých měřítkových hladinách kupou obrázku, jo, rozsekáte to prostě na obrázky a ty si nagenerujete. Tady pak máte statisíce obrázků nějakého území v nějakých měřítkách a ty máte uložený někde na serveru. A potom právě uživatel si vyžádá vždycky jenom konkrétní obrázky, který potřebuje. Jo? A tím pádem je to rychlý. Ty obrázky už jsou vytvořený, takže uživatel se jenom rychle posílají obrázky, které už jsou, a je to mnohem jako rychlejší. Načítá se to, ty obrázky jsou většinou maličký, že jo? Poznáte to potom v té aplikaci, že vám to naskakuje po těch čtverečcích, jo? Že v podstatě se zaplňuje to území čtverečkama. Tak to je VMTS. U VMSky čekáte vždycky a pak vám naskočí celý obrázek. Když to VMTS, rychle naskakují obrázky. Samozřejmě jsou různý nároky tady těch služeb na ty servery. V podstatě VMS server musí být fakt jako výkonný, aby to zvládnul vygenerovat a odbavit všechny ty požadavky, ale nepotřebuje takový uložiště, protože na něm nic nezůstává. Když to VMTS server, zase ten může být úplně jako výkonově, jako samozřejmě musí taky zvládat, posílat, ale nic jako úplně nevypočítává. On v podstatě jenom vrací obrázky a tím pádem ale potřeba zase velký úložiště, protože to jsou gigabajty, stovky gigabajtů dat, které na něm ležejí. Jo? A třeba jednou za půl roku to přegenerujete a tím pádem se začnou poskytovat nový ty dlaždice. Další potom v podstatě nevýhodou toho VMTS serveru je třeba, že to máte předgenerovaný v nějakým souřadnicovém systému. Jo? Ta VMSK je vlastně schopná vám to vygenerovat pro jakýkoliv souřadný systém, když to VMTS vy vygenerujete v nějakým souřadnicovém systému a už se to nedá potom nijak upravit, jako v tu chvíli, kdy ten klient si to vyžaduje. Jo? No a taky zároveň jsem zmiňoval, že ty VMTS služby jsou vygenerovány v nějakých předem definovaných měřítkových hladinách. 1 až 17 třeba, jo, podle Zoomu. No a je to taky to, že když zoomujete a jste mezi tou hladinou, třeba mezi 1, 2, tak je to vlastně rozmazaný. Pak máte zase opačně se rozmazanou 2, než dojdete k 2, která je zase ostrá. Jo? A mezi tím to samozřejmě nikdy není ostrý. Jo? Ta VMSK vám vždycky vrátí v podstatě ostrý, hezký obrázek přesně pro to území, pro to přiblížení, který chcete. U té VMTSky jste v podstatě omezený těma měřítkama. Jo? Ale jo, jsou to zase jako ve všem. Nejde říct, jestli jedno je lepší nebo ne. Oboje jsou skvělý, oboje mají své využití, oboje jsou v něčem jiným praktický a oboje jsou v něčem jako silný a v něčem zase slabý. Jo, důležitý, abyste přesně znali zase výhody i nevýhody obou. V praktické části si oboje zase ukážeme, vyzkoušíme si to připojit do QGISu a sami asi pochopíte a poznáte, v čem je síla každý tady té služby. No a pak tady máme online databáze, o kterých já vám teďka tady neřeknu vůbec nic. Odkážu vás zase tady na online kurz databáze v geoinformatice, kde o nich máte 10-14 lekcí možná. Jo, takže tam to všechno máte, projděte si to, tady se tím teďka nebudeme zatěžovat. No a my jdeme na praktické cvičení. To, co jsme si všechno říkali, tak si teďka ukážeme v praxi. A začneme tím, že úplně odbočím. a řeknu vám něco o QGIS pluginech. Já už jsem to možná zmiňoval, když jsem vám představil ten QGIS, že jeho obrovská výhoda je v tom, že podporuje Python a že je možný uživatelsky, komunitně vytvářet různý pluginy. Jo, v podstatě, když ten QGIS něco neumí, tak já vždycky říkám, existuje nějaký int, který už na to dělá plugin. Jo? A to, že jako tím je nějak nesnížuji, tím je naopak chválím, protože jsou velmi činorodí a tady v tom IT komunitním se fakt jako činěj. Jo? A nebo třeba někde na univerzitě, jo? V podstatě v nějakém projektu, třeba potřebovali nějakou funkcionalitu, udělali se na to plugin a ten potom dali volně ke stažení a vy si ho můžete právě přes správce zásobných modulů stáhnout, doinstalovat a vyzkoušet. No a my na to rovnou teďka půjdeme. Jo, já si tady nastartuju QGIS, který už mám připravený. Mám tady ty projekty z minula
A ukážeme si, kde ty pluginy najdete. Tady, když kliknete na zásuvné moduly, dáte zpráva a instalace zásuvných modulů, tak on se připojí k nějakému repozitáři, kde je seznam těch zásuvných modulů a vidíte, co jich tady je. Jo, já neumím spočítat, ale podle mě jich bude třeba 100, 150 na všechno možný. Jo, když na ten modul kliknete, tak tady máte vždycky nějaký info k němu, pak máte právě třeba hodnocení, jak je dobrý, různý štítky, jaká je aktuální verze. Jo, takže je to jako velice, velice šikovný. No a my si stáhneme plugin, protože jako první budeme pracovat teďka s GPXkem a k tomu si stáhneme plugin GPX Segment Importer. Jo, vybereme si ho tady, on vám to ukazuje, co to všechno umí, no a my dáme instalovat. To se nám stáhne, nainstaluje, je to hotový, teď už ho tady máme fakt instalovaných, můžeme se klidně přeinstalovat, kdyby vyšla nová verze a tak dále. No on se nám tady objevil, teďka když už kliknu znovu na ty zásuvné moduly, tak už tady máme položku GPX Segment Tools a tím se nám otevře vlastně ten plugin a už jsme si rozšířili funkcionalitu toho našeho QGISu o něco novýho. Já se přepnu zpátky do prezentace a koukneme se, co máme za úkol. Jo, my nebudeme nejdřív dělat to GPX. My budeme nejdřív dělat VMS. Jo, ale už máme ten plugin instalovaný a já jsem to dneska dodělával tady tu stránku do té prezentace, tak si to možná ještě pak trošku porovnám. Každopádně začneme teďka teda napojením VMS služeb z portálu ČUZK, protože ty VMS služby, jak jsem říkal, se dají sehnat online, samozřejmě vždycky najít, důležitý najít si poskytovatele, jo? Ale najde se to velmi jednoduše, protože samozřejmě státní instituce často poskytují tady ta data, protože samozřejmě open data, že jo, teďka je takový trend, jako poskytovat co nejvíce dat jako veřejnosti. Tak když napíšeme VMS ČUZK, což ČUZK je Český úřad zeměměřický a katastrální, který právě je jedním ze poskytovatelů spousty zajímavých VMS služeb. Jo, a vy se tady můžete mrknout, tady máte vlastně seznam, jaký všechny VMS služby on poskytuje. Jo, a je jich fakt jako spousta. Jo, je tady třeba ortofoto, což jsou letecký snímky, základní mapa, katastrální mapa, klady mapových listů, názvy, jména, ty povrchy, stínovaný model reliefu, jo. Což je možná zajímavý, ten si tam připojíme. Já tady sice mám v prezentaci, že budeme připojovat něco jiného, základní mapu ČR, ale já si myslím, zrovna teď se mi chce připojit stínovaný model reliefu, tak se zkusím připojit. No je to velmi jednoduchý, skopírujeme si tu cestu, Ctrl-C, ještě teda doporučuji vždycky si takhle rozkliknout, máte tam informace o tom produktu, jo, kde vám to napíše, co to je, jaká je za to případně cena, jaký jsou omezení a tak dále. Jo. A tady máme tu lokalizaci té služby, což já když na to kliknu, tak se nám v podstatě ukáže, že se k tomu nepřistupujeme. On ten QGIS, když se tam pak nastavíme, tak posílá právě všechny ty požadavky rovnou. Jo. Ale když tady máme ty vlastnosti, to je právě to Get Capabilities, tak tady se nám rozklikne, co všechno to podporuje. Jo. A vidíte, že je to zase nějaký XML-ko v podstatě. Jo. Ta definice je zase v XML-ku. Tady, když si to člověk projde, tady víte, jaký to podporuje třeba obrázky, jaký formáty, TIFF, PNGčko, JPEG. Tady pak vidíte, jaký jsou řadnicový systémy, to podporuje, jo, jaký jsou rozsahy, všechno, jo. Tady v tom podstatě to jsou ta metadata, krásný příklad, kde vy víte hnedka všechno o té službě. No a my když teď vlastně do QGISu, tak tady v tom prohlížeči, nám se tady předala i ikonka, vidíte rovnou k tomu GPX, dáme si bokem. No a tady máme VMS, kde zatím nic nemáme, když na to kliknem pravým, tak se nám tady objeví nové připojení. A tam my si můžeme tu službu nějak nazvat, to je jedno, terén, a do toho URL vložíme to, co jsme si v podstatě, tu cestu, kterou jsme si získali od toho poskytovatele. No a teďka já to trošku zmenším, ať to vidíte. Tady jsou různé další možnosti, ty my vlastně nemusíme řešit, dáme OK. A tady, když už je to rozklikneme, tak už ji tady máme. Jo, už tady máme připojenou tuhle službu. A když se teď sem se proklik a chvilku se to načítalo, to ono se to dotázalo ze serveru, jaký tam jsou vrstvy, protože tam může být klidně víc vrstev, to může podporovat. No a když se to doklikáme, jo, tak tady to vidíme. No a když to tam teď přetáhnu do těch vrstev, tak se nám to tam krásně načetlo. Jo? Akorát dáme přiblížit na vrstvu, zkusíme trošku přizumovat.
Možná bude trvat, než se to načte. Jo? Některé obrázky trvají díl, než se našla, se možná zase moc od... No, uvidíme, jestli se nám to načte. Jo? Dáme tomu chvilku. Jo, už se nám to načetlo, jsem to tam musel... Jo, tak já jsem tam přidal konkrétní tu službu, jo, ono tady vlastně to poskytuje víc, jo, protože ono to má, tady to právě víte, jsou různé vrstvy a tady to máte třeba obarvený, podle mě to bude jako barevný, v RGB map, jo, že by to mělo být obarvený, podle nějaký vlastnosti, to zjistíte právě v tom, v těch metadatech, jo, tady je hillshade, to by mělo být v podstatě stínovaný relief, jo. Ale máme to připojený a máme tady vlastně pro celou republiku krásně stínovaný. Jo, jo, ten hillshade je vystínovaný, tady to jsou surová data. Jo, tak takhle, to 5G, já to připojuju poprvé, jak se omlouvám. Tady to jsou surová data a tady už je to vlastně vystínovaný, už jakoby s nějakým nasvícením, jo, takže vidíme v podstatě už nám z toho krásně vystupují ty kopečky. A třeba tady ten model terénu je fakt jako hezký, je krásně jako podrobný a je to moc jako pěkný zdroj dat. No my už to teď máme připojený, teď si nad tím můžeme vizualizovat jakýkoliv své data, jo? Cokoliv se na to můžeme kreslit. A čerpáme to krásně z toho online zdroje. No tak to jsme si připojili a teď už to teď budete mít furt v těch připojeních, můžete to klidně využívat, můžete z toho dělat mapový výstupy, cokoliv, prostě to máme teď přidaný jako podkladovou mapu. No tak to jsme si přiložili. Pak si ukážeme ještě, když tak ve spojení s dalšíma službama, jak se to dá hezky zkombit. No, vrátíme se do prezentace. A co tu máme dál? Teďka tady máme totiž, to jsme si připravili VMS, jo, a ještě se teda vrátím. Protože když se posunu, když se tady s mapou posunu a pustím, tak vidíte, čeká, server teďka zpracovává, on nám to teďka kreslí v podstatě, připravuje ten obrázek na míru a naskočil celý obrázek. Jo? Podle toho poznáte, že to je VMS. Nějaký server se teď musel pořádně zapotit, aby nám z aktuálních dat, který tam mají, vypočítal tady ten obrázek. No a my si teďka připojíme VMTS službu. Jo? A tu si připojíme právě mapy.cz, kdy už budeme muset postupovat podle nového API, který je tady ale hezky zdokumentovaný. Takže my se tady překlikneme na její dokumentaci a tady je v podstatě popsaný, jak to připojit, jak se k tomu jako dostat. A oni to tady ukazují, to už je online mapa, jo? To my se k tomu dostaneme třeba o lekci, o dvě později, kdy budeme přímo dělat s nějakou knihovnou, která umí udělat webovou mapu. Pro nás je teďka důležitý, že se tady v tom JavaScriptu dostaneme v podstatě zase na cestu k těm souborům, jo? K těm zdrojovým datům, k těm dlaždicím. Tady totiž vidíte, že jdeme na nějaký server a že tady jsou v podstatě tři proměnné, kterými potřebujeme, aby se nám ta dlaždice načetla. Z, to je to měřítková hladina, a potom X a Y toho, kterého obrázku. Tohleto, ty proměnné si tam za nás bude doplňovat už ten QGIS podle toho, jakou dlaždici bude potřebovat. Takže my teď jenom potřebujeme si skopírovat tady tu cestu a my si tam dáme ty outdoorové. Já mám nejradši ty terénní mapy, tady si to takhle skopírujeme. A tady zase v QGISu v tom samém si to dáme jako nové připojení, nazveme si to seznam mapy, dáme URL a oni teďka právě nově chtějí, aby každý dotaz byl nějakým způsobem identifikovaný. Proto vy si musíte vygenerovat, musíte mít svůj účet, já vám to klidně ukážu, já se tady přihlásím, tady mám svůj účet a tady mám svoje projekty, kdy každý ten projekt se identifikuje nějakým klíčem. Jo, tady mám třeba výukový projekt, který my teď využíváme, a mám tady nějakou spotřebu povolenou. Jo? A každý dotaz, vlastně na každý ten obrázek, na každou tu dlaždici, tak stojí jeden kredit. Jo? Takže vemte si, když chceme načít třeba 30x30, už to naskakuje ty kredity. Jo? A vy máte vlastně v rámci tohoto projektu zdarma 250 000 kreditů. To má za měsíc, můžete si vyžádat 250 000 dlaždic. A pokud to překročíte, tak vás to bude stát už korunu 60 a každých 1000 kreditů. A to znamená, když jste nějaký vývojář té aplikace, tak si musíte právě naškálovat, jaký bude to využití. Samozřejmě zase pro školy mají třeba možnost mít zvýhodněný tarif. Já jsem ho měl, mě z něj vykopli, protože jsem to ukazoval nějakým studentům a nějaký student to pak začal asi možná používat pro nějaký své soukromý projekty. Oni to vidějí, odkaž samozřejmě, kam,
kam to plyne, kam ta data sypou, tak mi to zakázali. Jo? Takže prosím, když tak, když vám to tady teď ukazuju, nepoužívejte to pro nějaké své komerční projekty. Já zkusím pak zase zažádat o ten zvýhodněný tarif, protože tam je 10 milionů kreditů. Jo? A on také v rámci výuky stačí těch 250. Tady vidíte třeba historii spotřeby. Jo? Tady vidíte, kolik za měsíc se kde spotřebovalo kreditu. Jo? Tady to bylo právě najednou vyskočilo 89 tisíc kreditů za jeden měsíc. A vidíte, že ostatní jsou velmi nízký. Přes prázdniny to nikdo nepoužívá, protože to používá jenom v rámci výuky. Tady mi to nějaký student vytěžoval a přišli jsme kvůli tomu o zvýhodněný tarif. No, nevadí, ale víte, jak je to krásně trackovatelný. Jo, to je smysl těch API klíčů. No, my tady máme připravený ten klíč, já ho skopíruji, vy ho máte i tady v prezentaci, když tak, jo. A ten je potřeba teda přidat k tomu. Jo, my kdybychom to posílali bez klíče, tak nám ten server řekne, hele, nejseš autorizovaný, nic nedostaneš, jo. Takže ho tam vložím a to by zase mělo stačit, jo. Teďka dáme OK, přidalo se nám to tady, my si to zase rozklikneme a máme tady nějaký error. Tak už to mám, omlouvám se, uvedl jsem vás v omyl pro tady ten typ služeb, kde právě se dotazujete na to VMTS-ko tím XYZ tiles, tak on si to tady v tom případě nedopočítá podle těch proměnných ten QGIS, takže ty je potřeba připojovat tady do té části, kde už máme ty OpenStreetMapy. Jo, takže já to tam vložím znova, dám kopírovat a dám si to tady do toho XYZ tiles. Jo, dám si nové připojení, seznam mapy, tady si to vložím, jo, a on už to tady bude hezky, že ví, kam vkládat ty proměny, jo, protože to VMTS by muselo být opravdu jako dotaz zase na server, jo, tady je hezky vidět a jako já jsem rád, že jsem vlastně takhle se jako splet, protože na tom vám můžu hezky ukázat, jak každá ta služba má jiný způsob dotazování, jo, když se dotazujete na ten VMTS server, tak se to posílá ten dotaz v jiném formátu, jinak se jako kóduje a proto nám ten server nerozuměl. Když to pošleme tady v tom XYZ, což je v podstatě to VMTS, ale jakoby jiná struktura zase, tak se to krásně připojí. My se dokonce můžeme vybrat, jaký měřítkový hladiny chcem. No a teď, když dám OK, tak se nám to tady krásně načte. Jo, akorát já to musím dát nad ten hillshade. Vidíte, a načetly se nám krásně mapy. Akorát my máme zobrazení VGS 4326, ve kterým je to trošičku jakoby ty mapky samozřejmě zprcnutý. Jo, dáme Mercator, který je klasický webový, nejčastěji se používá a právě seznam mapy, víte, že oni to mají připravený v tom web Mercatoru. V tom to vypadá hezky. Jo. Já když to zobrazím v tom VGSku, tak se nám to trošičku zdeformuje. Jo. Takže VMS připojujeme sem a ty XYZ tiles nebo ty VMTS tak připojujeme tady. No a my teďka můžeme udělat kouzlo, když si dáme ty vlastnosti, protože samozřejmě máme vlastnosti i tady u těch, jo, zase dvojklikem, tak my jim můžeme dát průhlednost, třeba dáme 70%, jo, je 30% průhlednost, a když dám použít, se nám pod tím vlastně krásně probarvil ten hillshade, který my čerpáme vlastně z toho ČUZK. Jo, tady my jsme si takhle krásně udělali z toho jakoby 3D plastickou mapu. A vypadá to fakt jako nádherně, když se to takhle zkombinuje. Jo? Samozřejmě ten hillshade má nějaký dlžitý, takže už tady vidíme, je to pixely, už je to moc přiblížený. Jo? A také z dálky to vypadá velice příjemně, takže my jsme schopni takhle kombinovat vlastně více zdrojů. Jo? A když se posunu, tak vidíte, jak naskakuje, ty seznam mapy naskakují po kostičkách, jo? Jak se dočítají po těch dlaždicích, hezky naskakují. Když to ten hillshade, naskočí vždycky celý komplet, protože máme VMS, VMTS službu v podstatě zkombinovanou v jednom. No, tak to jsme si splnili další úkol. No a co tu máme dál v prezentaci? Tak, teďka jdeme na ty GPXka, konečně, jo, jak jsem vám sliboval. Ty GPXka my můžeme načíst dvěma způsoby. Buď ho prostě přetáhneme do vrstev v tom QGISu a ono nám to takhle najde v podstatě ty body, trasy a zobrazí to nějak základně. A nebo můžeme právě použít ten plugin, který nám umožní dopočítat spoustu dalších věcí. Takže naším úkolem teďka je naimportovat tu trasu GPX pomocí toho pluginu, prozkoumat atributy tabulky a vizualizovat si trasové body dle času a úseky
prasidle průměrné rychlosti. Už budeme dělat trošičku analýzu a ukážeme si právě, v čem jsou výhody. Takže já si stáhnu, já už mám stažený ten bodík, nebo ten GPX soubor, jo? Tak já si ho tady otevřu. Ano, já si tam přetáhnu test data. Sem si přetáhnu, ono mi to napíše, hej, našel jsem tam 6 trackpointů, našel jsem tam jednu trasu. Já si to přidám a on mi to přidá vlastně každý ten typ těch prvků jako jednu vrstvu. Já si vypnu ten grayscale, ten terén, aby se to rychleji načítalo. A ty se zná, já si nechám takhle průhledný. Já když nevím, kde se ty data, jo, já koukám se, někam se mi načetly data, tak dobrý je, když klikneme pravým, jdeme přiblížit na vrstvu, tak on nás to přenese hezky na ta data. Jo. Tady to jsou testovací data někde v Rakousku, jo. To nás teď nezajímá. No, vidíme tady bodíky a vidíme tady trasu. Jo. Když se koukneme do atributových vrstvy těch bodíků, tak vidíme, že vždycky tam byl nějaký čas, kdy byl zaznamenaný nadmořská výška toho bodíku. A když se koukneme do té trasy, co tam je, tak tam vlastně toho moc není. Jo, já nemyslím, něco v těch roads. Jo, tady to je ta trasa. My si můžeme vizualizovat, jo, ale to teď dělat nebudem. Každopádně my si ty bodíky, nám by třeba zajímalo, kudy on šel, jo, jaká je v podstatě, když on jako si to nějaká stopa, tak jak moc jako vychladla, jo. A my se můžeme vizualizovat, když na to klikneme dvakrát a dáme, že to chceme kategorizovat podle toho času a dáme si nějaký barvy od chladný po teplou. Tady spektrál, invertujeme si to, aby jsme to měli od nejchladnější do nejteplejší. Dáme klasifikovat, tak v podstatě ty jednotlivé časové značky jsem takhle hezky rozklasifikovali. No a já když ji trošičku zvětším, aby jsme to jako pěkně viděli, dáme použít. Jo a vidíme, že už víme, kudy šel, on šel tudy, protože to je nejchladnější značka a šel sem. Jo, to je takhle si snadno, můžeme víceméně jako vizualizovat ty body, můžeme si s tím už pohrát, jo, a tohle všechno pořád bereme z toho GPXka. No a teďka já vypnu tu trasu, protože my si to naimportujeme teďka pomocí toho pluginu, zásobní moduly GPX Segment Tools a vybereme ten soubor. Já ho mám, kde já ho mám? Tady ho budu mít, tady test data. Tak si ho otevřu a on už mi tady našel, jaký tam jsou atributy. A já tady mám možnost vypočítat pohybové atributy mezi těmi trackpointy, což je skvělý, že on vlastně ten plugin spočítá časy, polohy a dopočítá nám třeba průměrnou rychlost, jo, a spoustu je věcí, které původně v těch datech vůbec nejsou. A my si to dáme, vytvořím to dočasnou vrstvu, upozorňuju a hezky nám jí to tady nakreslo. No, když se tady podívám do atributové tabulky, tak předtím tam nic nebylo, že jo, u té trasy a ona nám to teď vytvořila vlastně, to není jedna linie, jo, každá ta čárka je jakoby segment. A pro ten segment nám to napočítalo spoustu zajímavých dat. Spočítalo nám to délku každého toho segmentu. Čas ve vteřinách na tom segmentu, rozdíl výšek v tom segmentu a taky průměrnou rychlost v tom segmentu každým. Jo? Což už jsou jako poměrně zajímavá data. Jo? A když to takhle hezky přiblížím a zapnu si vizualizaci, tak já si můžu vytvořit vlastně podle té průměrné rychlosti třeba si to obarvit, abych to jako nějakým způsobem viděl. Jo, dám si tady takhle, dám si to zase třeba takhle od jakoby nejpomalejší, který dáme modrou, po nejčervenější a udělám si třeba 3 třídy, jo, ať mám jako nějaký rychlosti, dáme použít a udělám ten symbol trošičku tučnější, ať to jako hezky vidíme. Tak, použít, no a my vidíme, že vlastně tady v tom, tady v těch dvou úsecích se pohybovala rychlostí 35 až 38, tady zrychlil 38 až 40, tady hodně zpomalil, jo, takže vy jste schopný vlastně díky tomu GPXku s těmi daty potom nějak dál pracovat, nějakým způsobem analyzovat, trošičku si s nima pohrát, jo. A ty trackpoints dám na to, jo, máme to už jako hezka, pak už zase záleží, co s těmi daty dál chcete dělat. Tak to jsme si splnili další úlohu z cvičení. No a teď půjdeme na další online data a to je CSVčko, respektive JSON. Jo? My teďka můžeme získat online informaci tady z webu Prázdné domy,
což jako skvělý web doporučuju pro urbexery třeba, já tam taky čerpám na spoustu videí, které jsou i tady na kanále. A oni vlastně mají ta data otevřená, jo? Oni mají nějakou mapu a vy, já vám to klidně ukážu tady, prázdnedomy.cz. A tady mají mapu. Jo, my chceme ta data do naší mapy, třeba s nimi chceme nějak dál pracovat. Tady u toho samozřejmě je vždycky důležitý, ta data mají nějakého majitele, ta data mají nějakou licenci. Jo. Když také chcete někde využívat nějaký zdroj, o kterém jako si nejste jistý, tak se radši domluvte. Já tím, že jejich data používám v aplikaci, tak jsem s nimi domluvený, že ta data můžu využívat, že od nich můžu čerpat. Jo. Takže já jsem domluvený. No a my když se koukneme tady do proskoumat a načteme si to znova, tak tady vidíme, že ve fázi načítání té stránky se nám tady network, když si to sradíme podle velikosti, stahuje někde nějaký soubor největšího tady. Get estates. Jo? Koukneme na to a vidíme, že v tom souboru nějaký JSON, že to jsou nějaký data, které nám jsou docela známý. Jo? A my když si skopírujeme cestu k tomu souboru, máme si tady, tak se nám načte normálně v prohlížeči krásně obsah vlastně těch bodů v té mapě, kdy vidíme, že to je JSON. Jo, máme tady nějaký pole a tady máme pro každý objekt, souřadnice, IDčko, ikonku, jo, a takhle tady je, nevím, 10 000 třeba objektů. No a my bychom tohle, je to zdarma dostupný, je to někde jako bez nějaký ochrany, takže my ty data si můžeme teoreticky připojit do QGISu. Ale QGIS primárně jakoby nemá zpracování JSONu, jo, možná je na to nějaký plugin, jo, ale já to tady dělám jakoby schválně, QGIS to neumí, potřebujeme to převíst do něčeho. No a je spousta různých online převodníčků, tady třeba na tomhle webu je převodníček JSONu do CSVčka. No, jak jsem říkal, že no, to jsou strojovyčitelné formáty, kde to mezi sebou krásně převádět, takže já to udělám obrovský Ctrl A, obrovský Ctrl C a tady to vložím. A už mi to rovnou překresluje tady do tabulky, jo? A já si můžu potom tu tabulku stáhnout jako CSVčko, jo? Což vlastně chci, takže já si stáhnu CSV, stáhnu si to někam k sobě do složky, no a potom v QGISu, já se přesunu teda zpátky do Čech s dovolením z toho Rakouska, ať to vidíme, tady máme Čechy, no a v QGISu, když si dáme vrstva, správce zdrojů dat, tak tady máme text s oddělovači a my si vybereme zase přes tři tečky ten náš soubor, results, a tady už máme náhled, jo, vidíme, tady třeba by se dala nastavit, jo, tady někde je vybrat, jo, tady musíme vybrat, to samozřejmě musíme, ale kde to tady bylo, jo, tady, že jsou oddělovače, jo, že můžete vybrat, že to bude třeba jiný symbol, kdyby to CSVčko bylo oddělený něčím jiným, ale u nás to vychází. No a my musíme hlavně vybrat, aby se to vykreslilo, říct tomu QGISu, který pole je jakoby souřadnice. Jo, samozřejmě, co je x-ko, co je y-ko. Já to možná občas, tady x, y, možná to prohodím, jo, když to prohodíte, tak se to zobrazí někde v Perském zálivu. Uvidíme, dáme, jaká to je. Geometrie, že to je VGS-ko, dáme přidat. Tak, já jsem to určitě prohodil, protože to nemáme na mapě, takže dáme znova, dáme tady result, x bude long, tohle bude lat, přidat, jo, a už máme v Čechách, jo. A když se budeme na ty první, přibliž na vrstvu, jak jsem říkal, máme někde tady v jménu, jo, bude podle těch souřadnic, když to očočíte, jo, tak se vám to prostě zobrazí jinam. No ale my se překlikneme zpátky na ty naše český a vidíme, že v podstatě to, co oni mají na tom webu, v té mapce, tak my máme teďka v naší aplikaci a můžeme s tím už nějakým způsobem pracovat. Můžeme dělat třeba různé analýzy, spočítat třeba v kterém okrese, kolik prázdných domů, jo, a máme to včetně těch atributů, takže já si to můžu tady rozkliknout. Jo, máme, že jaký barák, co to je, nějaký informace ID, s tím se pak můžeme dokliknout třeba na detail na jejich webu. A tímhle způsobem vlastně získávám data do té své aplikace, do té aplikace Toolky prostorem i časem. Já vlastně také stahuji data od těch poskytovatelů a potom je distribuju do té své aplikace. Přesně tímhle s tím způsobem, který jsme si teďka ukázali. Jo? Takže to máme
splněn další úkol z našeho zadání. Já myslím, že už se pomaličku chýlíme ke konci. Jo, tak už jsme na konci. Jo, tady jsme si dneska ukázali spoustu online formátů, spoustu online služeb. Já jako mám zkušenost, že tady ta hodina vždycky jako studenty hodně baví, že si pak už zkouší připojovat různý data, různě zobrazovat. Je to jako šikovný, že vlastně jsme schopni do toho QGISu, aniž bychom cokoliv z tohohle měli na disku, jo, což jako to já svým způsobem máme, to CSVčko na disku, jo, ale rozumíte si, jsou to data získané online, jo, nemuseli jsme nikde vytvářet, protože jsme si online stáhli, v případě těch map je online připojujeme, nikde nemáme 10 GB prostě tady podkladových map, že jo, hezky si to připojeme online z internetu. Takže já vám děkuji dneska za pozornost, doufám, že vás to bavilo a budu se na vás těšit příští hodinu. Mějte se hezky.